Zdar přátelé, schválně se podívejme, co se najde v takovém již nepoužívaném lapači. To je vidět, že prostě není popsaný, je nepoužívaný. Jo, už je dávno porojení, takže lapače se nepoužívají. Nevím, jak tento rok se to používalo, ale tady je prostě vidět, že tam je nános bordelu povětšinově. Jo, jako listí, takže nepoužívaný. No a tady hned vidím, doufám, že vidíte taky, tak tady je třeba vzácný druh střevlíka. Jo, tady je... Já to schválně vysypu a podívám se do toho. Ono je sice dobrý, že to zachytává toho kůrovce, ale pak, když se to nepoužívá, je to i bez těch feromonů, jo, který mají lákat toho brouka, tak bohužel jako se stává, že tam prostě padají takhle i ty brouci, co tam jako nemají co dělat. Podívejte se, jo. Tady jsou třeba dva tady ty krásný dva druhy střevlíků, jo. Vzácný. Takovýhle krásný brouci tam prostě zahynou na vedro a nedostatek potravy, protože díky té mřížce nevylezou. Já jsem tady našel teda dva, tady ten je jako docela čerstvý, ten druhý se rozložil, proto ho nemám na ruce. No samozřejmě, jako určitě tady bude i nějaký kůrovec, ale je tam i spousta jiného hmyzu. No uznal jsem jako rozumný, prostě tady to vyndat po dobu, co se to nepoužívá, a zanechat to takhle, aby prostě tam nemohl žádný brouk zbytečně zahynout. Takže myslete si, co chcete, já tady po lese vandal, ale všiml jsem si, že tamhle u druhého to tam chybí, je to tam na zemi, nevím, jestli to prostě někdo jako takhle zvandalizoval, ale po zášitku s těma broukama a s tím, že se to teď nebude až do jara používat nejméně, tak si myslím, že je docela rozumný zanechat to takhle pod tím. Co si o to myslíte vy? To mi napište sami, doufám, že mě teď nebudou nahánět po lese lesníci s puškama. Že tady provádím nějaké nekalosti. Myslím si, že to má své důvody. Hele, jinak bych to nedělal. Svůj názor si o tom vytvořte sami. To a nebo lidi, víte, co mě napadlo? Ještě změna, jo? Já mám takový jako zamyšlení, hele, tam nejsou žádný jedovatý látky, jo? To prostě slouží k tomu, že tam zalezou, už nevylezou, jo? Jo, ale já koukám, že oni tady jsou právě sítka na vodu. Víte, co mě napadlo? Že možná nemá smysl. No, že je škoda, že to tam člověk nemůže nechat alespoň takhle a že to neudrží vodu, protože by to byly parádní pítka pro ptáky. Takže já to tam nechám, hele, takhle, aby se to nestratilo od toho. Takhle snad jakoby... Hele, je to na hovno. Oni tam zapadnou a už nevylezou. To musí být prostě vedle. To jako z tohohle se nemá střevlík šanci dostat. Takže nechávat to, když to někde uvidíte, hele, já nechci nikoho navádět, jo, ale já prostě to nechám takhle. Takhle, aby tam prostě nemohl se utopit, nalíst žádný brouk, aby mohl vylíst, tak aby se to nestratilo daleko tady od tohohle, jo. Nevím, jak jinak bych to tam prostě líp jako přimontoval, to by si měli prostě sakra nějak jako pozařídit, vymyslet, aby se to nestrácelo, ale bude to prostě tady. Hele jo, nemá to prostě kam. Až bude kůrovec, tak to najdou. Nemělo by se s tím nic stát. No a taky by se nemělo stát nic jako zvířatům, který do toho vůbec nepatří. Stejně tak to chytá brouky, který žerou kůrovce, jo, což je taková druhá věc. Já když jsem ty lapače sbíral, hele, tak jsem je z toho normálně vybíral, že jo, protože to je škoda. To je úplně jednoduchý, paradoxně, oni jdou za potravou, no a ta potrava je právě v té nádobce, kde se ten kůrovec shromažďuje. Na jednu stranu je to určitě dobrý, ale na druhou, ten kůrovec zároveň přichází o svého přirozeného vlastně nepřítele v přírodě, o přirozeného predátora. Takže názor si o tom udělejte sami, klidně mi napište, jak to je ve vašem okolí.